Investor, zpracovatel i zástupci města slavnostně předali do užívání škol dvě nová sportovní hřiště základní školy Cihelní a základní školy Petrin na školní ulici. Nová školní hřiště u základních škol byla vybudována díky přebytku hospodaření města v minulých letech a byla plně financována z městského rozpočtu. V případě základní školy Cihelní a školní už v podstatě několik desítek let nebylo investováno do venkovních sportovišť. Máme velkou radost, protože jsme čekali 6 let. Jsme rádi, že naši žáci, kteří mají často výborné výsledky ve sportu, se budou moci realizovat i ve škole. A tohle hřiště bude sloužit i pro veřejnost. My uvidíme, jakým způsobem se to osvědčí. Plánujeme je postupně i oplotit. Obě nová hřiště jsou víceúčelová. Uprostřed 150-metrového tartanového běžeckého oválu je hřiště na míčové sporty s kobercem umělého trávníku s křemičitým pískem. Na okraji nechybí ani pískové doskočiště. Ani toto však nejsou jediné investice města do školství. Město v nebývalé míře v letošním roce investuje do základních škol, do infrastruktury a podobně. V současné době probíhají práce na rekonstrukci sociálního zařízení na základní škole Jesenická a na Cihelní v objemu 7 milionů korun. Budou se opravovat střechy a podobně. Čeká nás velká investice, a to je na Cihelní, kde se chystá zateplení a výměna oken. Samotný areál Petrina pak čekají další etapy rekonstrukce. V září bude rekonstruováno atrium ve vnitrobloku školy. Tělocvičnu čeká výměna oken a úprava fasád do jednotného barevného stylu.